Čau brácho, co se děje? Je tu máma. Jo je, ale není na tom zrovna nejlíp. Co tu děláš? No všechno jsem přešel. Vyhodili mě z práce. Musím prodat dům, auto, všechno. Jirka, co si chce? Nazdar, co se děje? Ty vole, máma umřela. Já jí měl tak rád. A vykašlal jsem se na ní. Celých 10 let jsem dělal, jako kdyby vůbec nebyla. Úplně jsem jí zazdil. No, byl jsem s ní, když mě nejvíc potřebovala. Jirko, jsi tam? Kurva, Jirko, jsi tam? Dobrý den, Lukáš Černý, můj bratr se předávkoval. Potřebuji okamžitě pomoc. Ze cukárně neměl, co? Ty vole, mi povídej. Jsem se nemůžeš kášně pustit, já dám se jedno točení. Čau, Sofie. Ne, ne, sedni si, musím něco říct. Sofie už s tobou asi nechce bejt. Kašlala se na tebe, bohužel. Začala chodit s Lukášem. Jsou spolu docela dlouho a vypadají docela šťastně. Tak proč jsi to udělala? Nikdy jsem tě nemilovala, byla jsem s tebou jenom kvůli penězům. A Lukáš, ten se mi líbil od první chvíle, co jsem ho kdy potkala. Ublížila mi, vykašlala se na mě, zlomila mi srdce. Ty chudinko, ty si myslíš, že jsi jediný, na koho se nějaká holka vysrala? Už jsem ti to říkal, já nejsem Magor. Jenom jsem prostě přišel o všechno, co jsem kdy měl. A ty jsi mě připravil i o to poslední, co mi zbylo. A teď za to ty kreté nezaplatíš.